obučení, Pierre. Není zač. O, mám ti prozradit tajemství? Jasně, že ano. Hotelový poslíček chystá rande a tajné rande. Nate? Oui. Jméno mi neřekl, ale požádal mě, abych k večeři uvařil velmi speciální špagety. Špagety? Jaká je tohle speciální večeře? Jste dobrý kuchař, ale tohle nedokáže nikdo. Ha, a co je na špagetách zlého? No, snad úplně všechno. Změňte to třeba na humra a mořské plody. Andreo, vzpomínáš na loňské divadlo? Jo, tvé solo bylo boží. Ale ta kapela ze třetího dějství přiveď ti večer do Grand Hotelu. Musím, čau. Mio, co mají v plánu hrdličky? Chystám pro ně práci v Grand Hotelu dnes večer. Co ještě? Obešlu pár dalších lidí a nachystám stůl. Nepřeháním to moc? No! Ne, pomáhám Nateovi. On je tak hodný. Bude rád. Díky, Pierre. Tady je. Hned se mu můžu pochlubit. Ahoj, Stefani. Rád tě vidím. Musím ti něco říct. I já tobě. Posaďme se. No? Nechtěla bys se mnou povečeřet? Jasně, ale já myslela, že už dneska něco máš. Oh, to jsem já. To je příšerný. Ale nemusíš snad... O to nejde. Nezlob se, ale... Co? Co? Chtěla jsem ti pomoct s tím tvým rande. No, a není už to trošku moc? Mořské plody! Oh. Ne, to nemůžou jíst. Vrchu, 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 vrchu. No. Pojďme. Nejte, já se tak stydím. Chtěla jsem, abys na tu dívku udělal dojem. A přitom šlo o mě. A tímhle, že bych na tebe udělal dojem? Já jsem spíš na tohle. No to je nádhera. A je to taky mnohem lepší než to moje. Co kdybychom si teď nechali od Piera uvařit špagety? Tohle je nádhera. Hurá! A třeba vymyslí i nějaké předkrmy. Možná přemluvím Emu, aby nám zahrála něco malého na housle. A... prostě špagety.